Pořízení kuchyně je napínavý zážitek. Pro většinu lidí jde o centrum domácnosti a o velkou investici. Především ji ale budete intenzivně používat. Proto je důležité, aby byla nejen krásná, nýbrž i praktická. Krásná, to je pro každého něco jiného, ale praktická, to je pro všechny stejné. Otevřít, zavřít, nahoru, dolů, ven, dovnitř. Vše je neustále v pohybu. Pomůcky, potraviny a především vy sami. Je neuvěřitelné, kolik věcí se musí do kuchyně vejít, v tomto případě 250 kg, čtvrt tuny. A kolik toho tady nachodíte? V tomto případě za 15 či více let používání kuchyně až 2000 km. Pro firmu Blum, výrobce nábytkového kování, má snadno vytvořená praktická kuchyň tři hlediska. Plynulost, snadná a plynulá práce, prostor, dostatek úložného prostoru, pohyb, vysoký komfort pohybu. Tady k tomu najdete spoustu nápadů. Porozhlédněte se. Připravte se na nákup kuchyně a nechte se inspirovat.